Takže čau, já jsem Tomáš a dneska tu máme druhý díl z Minecraft Survivalu. A dneska to je nový svět, protože jak vidíte, už mám 0.14.0 Build 4, takže konečně tak jsem si vytvořil nový server, aby jsme to měli hnedka jiný na 0.14. Je to super, že takhle furt vycházejí. A budeme mít každou jinou ovci. Jak vidíte, vůbec jsem nehrál. Teď jsem si ten server vytvořil, jenom ani jsem to tam neprozkoumával. Tady jsem se spawnul, tak jsem hnedka to. Protože dlouho nevyšlo video, nebo vlastně vyšlo to Microbattle, ale nebyl tam slyšet můj zvuk. Takže tak, za to se omlouvám, když tak. To jsem udělal na schvál, já chci vidět, jestli vás to bude bavit. Mě by to asi bavilo. A já koukám. Tak to, jinak budeme hrát tady na jednu obtížnost, difficulty, no prostě, na jednu tu čárku. Tak, a videa z Minecraftu budou vycházet tak kolem 12 minut. Tak, kolem 12 minut, ale za to budou vycházet častěji, takže se máte určitě na co těšit. Tak, máme tady první strom, tyjo, jenom 5. Sakra. No nevadí. Tak ještě budeme muset obstarat jídlo. Tady jsem hnedka viděl jeskyňku, takže tak. Takže tam se půjdem podívat. Možná i dneska. Bažiny fuj. Tak. Jinak tam na tom serveru už nebudeme natáčet, protože jsem ho na dobro vymazal, protože, jak jsem říkal, už vyšla 0.14, takže to... Já vím, že by to tam fungovalo, jenže zase by to nebylo ono, no. Nová verze, nový svět, tak. Uděláme si pár tady toho. Jinak tady mají hrozně dobrý na tom udělaný, že když takhle budu mít a takhle na to kliknu, že to zmizí najednou. To mají hrozně dobře udělaný, to se mně hrozně líbí, no. Tak. Udělám. Jinak se omlouvám, jestli uslyšíte rány nějaký, protože tady zrovna opravujou, takže tak. Jestli uslyšíte rány, tak za to se vám fakt hrozně omlouvám. Jdeme zabít prase. Prosím, mi padne jídlo. Ne. Nevadí. Tyjo. No, už nebudeme ani moc běhat, takže to je smůla. To je hodně blbý. Jdem si tady... No, nemůžeme běhat, ach jo. Kde byly ty slepice? To je hrozně pomalý. Ach jo, to jsem nevyčítal. Já si to na chvíli vypnu, ať se mě aspoň doplně na chvíli to. Ať to se můžu sprintovat. Protože by to bylo, omlouvám se za tady to, ale bylo by to hrozně pomalý a asi by vás to nebavilo ani. No a zase. Napište mi, jestli mám hrát na tu úroveň nebo ne. Určitě budem, ale jenom takhle ze začátku, jestli jo nebo ne. Tam na tom bylo jídlo hnedka, jak jsem se spawnul, tak ho tam bylo hodně. No jenže tady to nevypadá až tak. Ale jo. Noc jo se blíží, ach jo. Tak to jsme docela nevychytali, to je docela rychle. Pardon lidi, já to musím sníst. Ach jo, já myslím, že mi to doplní aspoň 1,5.
No nic no, tak se tady asi zabydlíme na chvíli. Děláme si pec, tak. No ty okamžitě dáme vypalovat ty masa. Položíme si tady zatím postel, tady rozpíme jednu noc. No. Najíme se. To je uleva. No, nebudeme moc sprintovat, no. Toho jídla není hodně ani málo. To je takhle rychle vypálení, no sakra. No, tak tady to jsme ani nevychytali. Fakt, tady to mám od té doby, co jsem začal natáčet, tak od té doby to mám. Nebudeme to jíst teďka. Dáme si zatím truhlu. Ještě nemůžem. Tak to nic. Uděláme si sekerku, meč, krumpáč a lopatu taky můžeme. No. Srovnáme. Tak. Tady dáme už. Ale to jsem nechtěl. Hop. Hop. Masíčko si dáme takhle nakonec. Hop. Ještě nemůžem spát. Koukneme se tady nebo ne? Tam je až moc velká tma. To, tady je železa. Koukám na to, no. A za chvíli asi budeme končit, no. Za 3 minutky. Nějak docela rychle jsme si sehnali věci, no. Ještě budeme sehnat stromy. Tak ona ještě není noc, to se mně nějak zdálo, nebo já nevím. Tak. Si musíme poradit za každou cenu. Mám si sekerku, hele jídlo. Tak. Jinak doufám, že neuslyšíte zvuky a až přijdu tam do té jeskyňky, tak to bude pro dnešní díl všechno. Tak. Tady rovnou zasadíme. Ještě zabijeme prasátko. Tak. Dáme si ho vypalovat. No, nemusí tam být tolik. Takhle. Tak. Tady se rozloučíme. Tady začneme hrát příště. Takže se mějte, nevím proč se jmenuji Stevie, ale to je jedno. Takže se mějte a u příštího videa čau.